Ano, čaute lidi. Zdravím do videa. Jsme tu. Počkej, říkáš jména. OK. Jo, já budu dávat i tady. To je jako když jako lidi tady prostě hraje. To je důležitá věc. Vezmi si tu X, kterou máš. Vezmi si to taky a potom natěžit nějaký myší nějakým tlačítkem. A jdeme do toho stáčku. Máš ten stáček vedle té sekiry. Tak to se sbírá F-kem. Já mám akorát mi nedají tady helpy na dveří. Takže lidi už znají, tady já už toho mám asi 20 videí. Ale nejsou na YouTube. Nebo asi 20 videí zdálo zlé, ale nevydal to mi. Proč? Hezkem se to dělá. Každý jsem to zkoušel taky se to dělá. Ale to možná bude zpomalej, protože sprintit nevím, jestli se ti bude hodit. Musíš držet shift. Jo, a když by si chtěl shift lock, tak musíš dát mouse. Lidi už ví, jak já tady to mám trošku nahraný, no, takže oni už ví moji tak. Jo, ať se. Jo, no. Se na to běžím lidi, já na to běžím, vy víte, že na to běžím se dostávám úplně normálně. Já jsem prostě nematné. Jo, to nevím, mě padla odplašování. Padla baterka. Lidi ví, že ten je hrozný. A jako ty lidi můžou svítit, lidi ví, co mají svítit. Já se nedoufám, jako že nebude spasný. Já vím, právě, že to máš. Tak se tady budu zazovat nějaký věc. Problém je, že Roblox hry jsou jenom anglicky. Nevím, jak moc ti jde angličtina. Oh no, campfire. No, dobrý. Lidi, my nechceme toho docela dost. Docela dost. To mít. Já vím, ono se to někdy hezky sekne. Já vím, my v téhle hře jenom na kácení. Myška je úplně k ničemu. Jo, dobrý, už mi to funguje, dobrý. Tak kurva, mi se to seká. Jak blázen. Tady je jelen, kámo. Já vím. No kámo, protože je to... Musíme najít děcka, to já zvládnu. No ty asi ne, no.
Jo, a taky se zabijí. Tak jak kácíš, tak i se zabijí. Lidi, to nechce. To nechce. To je prostě věc, kterou já nechci. Svíčka. Tohle mi svíčka. To je hrozné. To je dům, do kterého můžu dát svíčku. Tu, kultisti, vezměte si svíčku. To je jako jinak mega vzácná, ale protože je Halloween, tak rostou všude. Snad. Lidi, jsme trošku v nesnázích, ale my si poradíme, máme laser alien klasu, takže tam nevím, co dostáváš ze známku jako z toho, jo? Z angličtiny, takže nevím, jak jako se dobrý. Wow. Kamo, takže ty furt si na Rodolfově, furt nechceš jít k nám. Hele, u nás je jenom jedna holka, ale ve třídě. V družině jich je tak 20. Družina je plná holek. Jupi! Pane bože. Gucák. Lidi, vy víte, že já nemám rád sekiru. Nemám rád sekiru. Vy moc dobře víte. Dýně. Pojď do té banky, tam nic není. Banka. Tohle? No, já jsem reálně IKEA SCP hrál jednou. Jako já tu hru znám, viděl jsem z toho několik videí, ale tvoje jsem neviděl, bože. No, kamo, to by chtělo ti pomoct trošku, veď. Já nevím, kde se, ale... No, dobrý, po mně jedou 3 vlci a ještě k tomu jeden je vylepšený. Takže... Jo, čau! Čau. A já zdrám. Je čau a já už jsem pryč. No, tak to je mega dobré. To budeš používat na sebe? Nevím jak. Tak. No nebože. Už po tebe jede jenom jeden. Pane bože. Jo, dobrý, protože já jsem je zabil. Vtedy z nich je jenom maso. To je jediné, co zbylo. Jasný. Jo, ty těžíš tam. Jo, lidi, vy jste zvyklí, dejte like a odběr, na to jsme úplně zapomněli. Dejte ho i tady kamarádovi, proč? On je vlastně nepotřebuje tak moc. Nebo 9 odběratelů, já jsem ten chudej. U té houpačky, u toho hřiště. Já potřebuji jídlo teď. Mě tady dochází nějaký... Jo, tak si dej tu dýni. Jo? To je ba? Ano, není to dýně mexická. Snad. Jsem tak jednu snad. A jinak dýně nevím. Bože, to je alfa!
Tak jo. Ještě, že lidi, vy víte, že alfy jako pro mě už jsou nic. Ty tady nahnat nějaký voky, ať cípnou. Proč nechodíme vlastně spolu, aby ty se neumřel? No, to je no. Já tě najdu a budeme chodit spolu. Fuelken. Lidi, budu dávat jeho YouTube channel do popisu. Takže... No, to je dobrý. Jenomže já mám 2 mikrolamky. Lidi, už máme skoro plný sák náš. No to já neberu ty coiny, hele. Promiň. Že já je neberu. No. Jako ono to je jako k ničemu. Pokud fakt nejedeš nějakou taktiku, kterou ty znáš, a ty jsi na to jako připravený, tak to nemá smysl. A počkej, takže ty jsi moje video viděl nebo neviděl? Jo, dobrý. Takže jakoby věděl si, co máš od té hry čekat. Trošku. Jdu. Já tady jenom pozbírám pár věcí. Fakt. Počkej, vzal jsem to dítě. Asi jo. Tam mám staku několik, které já už nevím, co tam ani mám. Vím, že nějaký uhlí. Dinokit je u mě. Myslím. Jo. Jo, podívej se jenom, co jsem přines. Málo věcí. Ještě. Lidi! Level 5! To bylo easy. To bylo těžší než předtím. Předtím jsme měli 5 hnedka druhý den, ale teďka jsme se trošku zpozdili. Ale to je jedno, lidi. Dejte like a odběr. Lidi, Stronghold asi neuděláme. No, víte. Nemám. Jsem taky hrozně daleko. Nechoď radši. Radši bych ti řekl nechoď. Po mně jde jelen. No tak ten jde po tobě, aha. Já ti pomůžu. Dobře, ono moc nejde zdrhat. Dobrý, ty alfy jdou po mně, ty vlci. Počkej. Já mám bandaže, ale musíš počkat. Až bude den. Tady potřebuju UFO, lidi UFO, ale myslím, že to asi nedáme. Děkuju světlosti. To je úplná pohodička. No pro mě jo. Hej. Tady, seknul ho. On to umí předělat. Tady, neprojde. Zdržel jsem ho, nice.
je ten. On zmizí. Tady. Jenom si proto asi budeš muset dojít. A já tam to stejně. Ty vlci, těch bylo hrozně, takže já je možná trošku pozabijem. Já počkám asi tady. Neboj, ten medkit ti vezmu. Steel metal. Šel jsem nějaký steel metal. Jo no. Ne, kurňa. Nezabij tam. Ještě tady musím vzít ten tvůj medic. Mám ho, takže dobrý. Máme tu na nalezení další dítě. Mám rifle, což je hodně dobrá zbraň. 4 steel metal, které nějaká verzi. Ještě se vezmu tohle. Jo, lidi, to jsou úplně normálně hrajeme, jenom pro vás to je možná trošku zase zajímavější, protože máme další video. Snad nebude hodinový. Nevíš, jak vypnout komentáře? Jo? No, teda zapnout se jde. Zapnout nevím. Jsme na stejném problému. No? Já tady taky nemám komentáře. Počkej, a ty videa dáváš jako, že jsou pro děti, anebo ne? Dávám. Že jsou pro děti? Jo. Tak tam je ten problém. Já to zkusím dát. Ano, ten se dám pro ty dospělí, nebo co je tam ta druhá možnost. Jako oni se na to můžou koukat ty děti, ale... Už mám čensák. Zapněte komentář. Ale jako zase máš zapnutý komentáře a máš několik dalších funkcí zapnutých. To není jenom, že tohle. No jako, když to dáváš pro ty děti, tak je tam vypnutých asi 5 funkcí. Já mám taky všechny právě, že pro děti, protože kamo. Nice! Lidi, jdeme pro děto. Dětko tady. Krátka. Na mejtno. Jo, on asi neví, co tady dělám já. Ups. Jenomže oba zabijíme. Lidi, zabili jsme medvěda. Pro tebe to je možná jako, že si nic neudělal. Jo, já jsem to udělal dosadně. To je dobrý. Lidi. Lidi, pokud tohle se přežiju, dejte like. Tady jsou nějaký borci se sekelema poměrou. Chápu. A jelen. A to jelen. On se bojí toho světla. Toho slabina. Protože na pomoc. No musíš chvíli počkat, mám hlad. Běhám dokola. To se nějaký... Je tu nějaká dýně. Tam je dýně, já si dám tu dýně, která tady je. A jdu ti na pomoc. I tam stojí ten jelen. Dobrý, už jdou jenom po mně, já je zabiju. Já fajtím. Já vám zkusím fajtit. Dobrý, já jsem je zabil. No, napřed ne. Jakoby, udělal jsem ho já, ale k tomu se nemusíme vyjadřovat. Já jsem ho skoro udělal. Teda ty jsi skoro udělal, já jsem ti jenom pomohl. Já jsem do něj jenom jednou střelil. Jako to je málo. Dobrý. Ale protože já tady mám rozdělený třetí dítě, víš.
Takže já ho jdu zachránit. Ale to video 100% bude mít hodinu, protože já za chvilku budu muset jakože jet. A tež... Kam pojedeš? Já to teď do videa nechci říkat. To je jedno, protože stejně my to video vydáme tak zítra, tak stejně tam nebudeš. Poslám. To je pravda. Jedu na trénink. Nice. Já jsem ho... No. Já zítra... No, zítra asi to nevydá, protože... Já... Zítra budu stříhat jiný video ještě. Aha. Že... Lidi, vy víte, že já ty videa skoro nestříhám. Mám to... Že mám špatný program. Jo, ale já za to nemůžu, kamo, jako stříhat hodinový video, to je, že strávíš hodinu nad tím. Pane bože, to není můj problém. Já jsem jenom natočil půlhodinový video. To jsem vůbec nestříhal, jestli to tak jinak, že jsem to prostě nestříhal. Jo, kamo, a když v těch videích jako, oni budou jinak dlouhý, kamo, to je jedno, že jsou dlouhý. Co to zajímá? Mě třeba zajímají hodinový videa. Se normálně koukám na hodinový videa. No, tak jsem našel ty. A kamo, ty jsi musel si něco dělat, aby ty videa si měl delší jak 15 minut? Oni ne. Ty jsi nic nemusel dělat? Já jsem nedělal video další. Ach jo. Tak tohle už je. Takže až vydáš tohle, tak zjistíš co. Tak zjistíš, co ti myslím. Zase málo věcí, veď. Zase. Že zase mám hodně málo věcí. Tady. Komu 77%, to je dobrý. Hele, já jdu ještě na prozkoumávačku. Zabít pár medvědů. Jo, vlastně já mám takovou lepší. Já mám, ty máš jakou tu sekiru? Takovou z rezivialou? Jo. No tak já mám druhou nejlepší. OK, tak to já fakt nemám. Kdyby se hodilo vykastit tu banitra, ale... No, tak si na to musíš natěžit pár dřeva. Já ti pomůžu s tím. Jenom, tak já tady vezmu jednu bednu. Že tady mám nějakou animaci. Jo, tak tu normálně přeskoč. Máš tam takový tlačítko script, tak ho prosím tě. To nemá cenu se na to koukat, to je jenom, že nový zvíře tady se probouzí. Jo. Říkám, to je pro tebe úspěch. Polední. Se budou ptát tvoje kámoši. Hej, ty jsi zebral tolik dětí, tolik dní. Bral jsem s mým kamarádem. My s kamarádem, žádný můj kamarád tohle nehraje. Aha. Pane bože. Kromě mě. Kromě tebe, no. Já to hraju aktivně každý den. Já aktivně každý den hraju i sebe. No tak jako my oba hrajeme nějakou hru. Já říkám, já nechápu, jak to můžeš hrát. No pro tebe je to něco jiného, ale... Pro tebe je zase hru zahrát tohle, viď? No, jakože... Byla jsem s tím docela v pohodě. Já chápu. Já jako taky nejsem zvyklá SCP jako... Říkám, není špatná. Ale protože já tam nemůžu pískat. A mlátit. A ty to hraješ na telefonu? Já hraju na tabletu. A na tabletu. No, tak to si... tak to je... Jakoby na telefonu. Jakoby
No, funkce telefonu. Počkat, než můžeš znovu zatískat. Nemůžeš pískat hned za sebou, ty musíš říct. Jo, chápu, takže to byl ten problém. Dobrý, takže já se to možná... Kamo... Nevím. No dobrý. Já se to naučím. Kamo, jak předpokládám, tak ty děláš to stejný, co to jak si tě pamatuju. Ty se prostě děláš stejné věci, jaký jsi dělal, když jsem tě viděl naposledy. Což bylo na oslavě, ale my jsme ještě předtím, když jsme byli ještě společně ve škole. No to bylo mega základ. Kámo, to je hrozný. Ne, kámo, ty odejdeš prostě, no, to je jedno. Ty odejdeš kvůli tomu, protože tam bylo moc holek. No tak víš co, já chtěl víc kamarádů. Kámo, teďka v naší třídě jsou samý kluci. Já vím, ale já jsem se tam teď našel hodně kamarádů. Jo no. Jak je to s tamtou mojí kamarádkou bejbalou? Všichni víme, jakou. Jsme taky víš. Snad víš, Jako za tenhle rok už mám 5 poznámek, takže. myslíš tu, kterou... Tedy je jedno, jestli řekneme její jméno nebo ne. Zuzana. Myslíme tu, jo? Tam má 5 poznámek. No, Co udělala? nevím. Když byla tady, tak se chovala dobře, jako docela. To vyjelo do hlavy. Já si ještě pamatuju ty její písničky, no jako nepamatuju. Ale ty byly taky docela dobrý, ty nebyly špatný. To se mi líbilo. Já se nepamatuju. No kámo, protože já jsem byl jediný, který to s ní zpíval. Jako byl. Tomu! Jelen! Dobrý. Máme tady další věci. Pane bože! Dobrý, neumí chodit stěnama. Tak tam dám 2 nejde. Dobrý. Už je den. Dobrý, já jdu. Zuzana je mi úplně jedno, když řeknu její jméno. Je úplně jedno. Tam má 5 poznámek, kde to nabrala. Se asi nechová moc dobře. Já mám 1. Jamo! Zkus typnout, co je moje nejhorší známka. 3. Tenhle ten rok je to 2. Co? Moje nejhorší známka byla minus. Kamo, co já mám tenhle ten rok za nejlepší známku? Je to 1. Jednou s hvězdičkou. 2krát podtržená. Můj kamarád dostal jedna hvězda 6krát. 4krát podtržená. Kamo, co dělal? Kamo, co? Jo, kamo, já si mega moc pamatuju na lyžák, ale nevím, ani na něj nechci vzpomínat. Máte tam tu furt starou učitelku? Jak jsem na mě. Ne, nám se každý rok změnilo. Jo? A jako, kamo, teďka máme češtinářku a to je úplně, no jako promiň, jo, ale není fresh, není. Dřevo z toho stromu. Naštěstí nevím, jak se jmenuje, takže nebudu zmiňovat její jméno. Ale já
Čau. Takže hodně dejte hlavně ten odběr like, i jen dejte odběr, jméno kanálu připomenu, Pesku a všechno a tohle a čau, stříhám to asi až později, no. Dobrý. Tak, Čau. dobrý. Čau. Lidi, my asi budeme taky už končit. To byl můj kámoš. Jeho jméno říkat nebudu, když to nechce. A čaute. Dejte like a odběr a bude to pro tohle video všechno.